Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u chytrého věžce a chytrý věžtec je tady pro naši duši, aby vyladil. Nejde tady tak o budoucnost, jako tady jde spíš o nějaký příběh, který má sjednotit naše roztřepené okraje a rozpadlé kousky. Mám tady sibyliny kartičky, tak si je tady budu chvilinku míchat a budu se na vás ladit. No a uvidíme, co nám tady vyplyne. Ještě cítím, že mám míchat dobře. Když se na to ladím, a já teď ty karty takhle trošičku posunu nahoru, tak mně přijde hodně důležité toto spojení karet, kdy nám král stojí nad královnou, kdy král se té královně dvoří a královna s ním bojuje. A stejně tak královně se tu někdo dvoří a někdo jiný. A možná proto ona s tím králem bojuje. Tomu královi se něco doneslo. Přičemž ta informace, která mu přišla, je z nějaké společnosti. No a pak tady vidíme to, co se odehrálo potom. Že ta informace, která se donesla ke králi, to nebylo čistě jenom, že jsou to pomluvy nebo že tam jsou zlé úmysly. Je tady řízení osudu. Je tu ta zpráva a je tady vidět, že ten král si dal trošku jako na čas s tím, co udělá, jo? Jak se rozhodne. A co z toho jako pro něj z toho vzejde. A je zajímavé, že tady on se rozhodne tu královnu oddělit od svého života, vyloženě tady je to odseknutí a královna tady jde pak sama s nějakými závazky a její štěstí, řekněme, je v tom, že dosáhne nějakého vnitřního klidu, byť ten její život klesne, jako v tom žebříčku financí, dejme tomu, nebo nějakých, nebo možná i společenském žebříčku. Že ten král ji nějakým způsobem držel společensky na úrovni. A ta žena se tu přepočítala, jo, přepočítala se. A vlastně tyhle ty karty, jako kdyby neschvalovaly milenecký vztah, který ta žena má, ať je zamilovaná, nebo ať je to čistě sexuální, nebo je to kombinace obojího, nebo je v tom hrst přátelství, je to jedno. Ale ta žena to drží v tajnosti před svým mužem. A to, co se tam neodpouští, je ta lež, kterou na toho krále upletla ta královna. Takhle bych se do toho nezamotal.
Zajímavé je, že král má pochopení pro krásu. Že by jí nevyčítal, že se zamilovala, že má milence, kdyby s ním o tom hovořila. Že by nebyl puritán, že by byl třeba pro variantu otevřeného vztahu, nebo možná tam nejde o to, jak definovat ten nový vztah, ale v každém případě to, co tam toho krále dovedlo k tomu rozhodnutí oddělit ten život od královny, je ta lež, ten podvod. Jakože si královna myslela, že to nikdy neobjeví, že to nikdy neodhalí. A on skutku, kdyby bylo jenom na něm, tak to neodhalí, ale ten osud tady dává do pořádku zákony financí, nějakou rovnováhu. Takže osud nechce po královi, aby sdílel s královnou svůj majetek, svoje postavení, když ta královna ho vlastně podvádí. Zajímavé je, že tady v té kartě, která představuje tu absolutní chudobu, do které ta královna padá, je skutečně tím, co té královně nakonec přinese klid. Že se s tím nakonec přece jenom zžije. Že to není, že bude tomu králi něco vyčítat. Ona to přijme jako nějaký svůj trest, který je jí hodný. Protože přesto, že se tady zamilovala, měla románek, nebo si jenom užívala, tak přesto si toho krále jako vážila. Takže ona nevidí to odpoutání od něj jako nepřiměřený ten trest. A pořád mi tady chodí jako opakovat to slovo trest, jo, že to je trest. A není tady, že by byl dočasný ten trest, že je vlastně jednou provždy. Že ten král je pevný ve svých zásadách a vždycky byl, mi chodí říct. A ta královna, byť jednou pochybila, tak přijmout důsledky bude muset. Kdo ví, proč si nevážila té náklonosti toho krále, protože je vidět, že on nezapomínal na pozornosti. Neměl ten vztah za ukončený ve smyslu, že by se nemusel snažit, že by o ní nepečoval, že by nezajišťoval její potřeby, že by se jí nedvořil. Konec konců je tu karta takové víly, kterou ten král vedle sebe má. A byť je ten král tvrdohlavý, tak neznamená, že by byl necitlivý. A vedle sebe má tvrdohlavou tu vládkyni, skopec, bík. Takže tyhle ty dva elementy se tady jako těma rohama prostě jen do sebe zaklínily. Tady prohrává, ale tady ta královna. Chodí mi, že byť toto není věštecký vysloveně pořád, tak pokud tam někdo cítí rezonanci s tímhle příběhem, je možné, že se věci dají do pohybu právě v období skopce a býka. A skopec v siderickém inekválním zvěrokuhu je od 18. dubna do 13. května a bík od 14. května do 19. června. Takže někdy v tomto mezidobí se můžou dát věci do pohybu. Takže ta vládkyně tady má ještě čas některé věci zakončit dřív, než dojde k něčemu, co má v rukou pouze ta prozřetelnost. Tak takhle vyjevily karty. No a příběh o vládkyni, ten si můžete vyslechnout v zítřejším coffee breaku. Mimochodem. Pa, pa.